Ahoj, vítejte u dalšího vlogu. Dnes si povíme, co je dobré mít sebou na jednodenní i vícedenní výlet. Rozhodně velmi důležitá věc je mít sebou batoh, do kterého byste si mohli dát věci. Ideální batoh je tento, takovýhle batoh. Samozřejmě může být i mnohem větší. Do batohu si můžete dát menší batoh, jako je například tento. A také sebou můžete mít jako doplněk tuto malou polní brašnu, do které si můžete dát například deník a tak dále. Však nedoporučuji sebou vzít pouze malou polní. Na vícedenní výlet bych doporučil hlavně tento. Potom je dobré mít sebou KPZ-ku neboli krabičku poslední záchrany. To je toto. KPZ-ka by měla být v nepromokavém obalu, jako je tento. A v KPZ-ce by měly být tyto věci. Pardon. Malé šitíčko, kdybyste si chtěli například zašít díru v gatích, nebo tak. Knoflíky, nebo... knoflíky. Peníze a také sirky. Sirky by měly být v nějakém lepším obalu. Tyto sirky také nejsou špatné, ale spíš byste to měli mít někde, jako je krabička od filmu. A měla by tam být alespoň 50 korun. Pak je dobré s sebou mít svíčky. Ale ideální by byly větší svíčky. Tak taková třeba malá propiska nebo tuška. Zavírací špendlíky. Papírky. K tomu patří ta tuška. Náplasti. Nebo takovéto mastičky. Pak je dobré mít v KPZ-ce například kousek křídy zabalenou v papíru, nebo známku, poštovní známku a různé věci. Já tam například mám tyto malé nůžtičky, a nebo tam samozřejmě můžete mít otvírák malý na konzervy. Pak tam mám takovouto malou baterku. A mám tam i čepel od nože. Ta je sice celkem na nic, ale mám ji tam jen tak. Další věc, kterou byste měli mít sebou na výlety, je nůž. Aspoň 2 mm silnou čepel, aby měl. Nůž by měl být s takovémto pouzdře, aby z kterého by neměl vypadávat. A mělo by se to pouzdro jít dát za opasek. Pardon, já trochu koktám. Pak je sebou dobré mít například kapesní nůž, jako je tento švýcarský nůž, je hodně kvalitní a najdeme na něm nůž. Menší nůž, pinzetku, nůžky, pilku. Je celkem ostrá. Různé otvíráky na konzervy nebo džusy. Vývrtku. A mnoho dalších věcí. Pak je dobrý tento nůž, který je celkem můj oblíbený. Má značku Samurai 2000. Dobře se otevírá a má pojistku. Jeho zavření musíte zmáčknout toto.
Nůž je dobrý na houby i na různé jiné věci. Pak je celkem důležité sebou mít šátek. Šátek můžete mít nejenom kolem krku, ale můžete si ho dát také. Takto v horku si ho můžete uvázat kolem hlavy a můžete ho použít i na zlomeninu ruky. A na ten by byl lepší spíše větší šátek, jako je tento. Tak je dobré sebou mít uzlovák. Takovéhle lano. Mělo by být alespoň 2 metry dlouhé. Lidé sebou na výlety také nosí otvíráky. Nebo tohle je vývrtka. Tady je zubatej nějaký nožík. A pak je také samozřejmě dobré mít sebou spacák, hlavně na vícedenní výlety. Ve spacáku není zima a dá se v něm spát i ve sněhu. Pak taková menší věc je klobouk. Není tak důležitý, ale rozhodně se hodí k horkům, protože vám chrání před sluncem. Je dobrý takovýto klobouk, ale neškodí ani takovýto, který zároveň větrá, a nebo takovýto klobouk. Takže já se s vámi pro tento vlog loučím. Bude ještě jeden díl, ve kterém vám ukážu další věci, které mám na zahradě v klubovně. A pokud se vám video líbilo, můžete samozřejmě dát like. Video můžete sdílet, můžete mi napsat na e-mail. Něco můžete samozřejmě napsat do komentáře, co si vyberete na jednodenní i vícedenní výlety. A ahoj!